Byl jste ještě někde natočil pohled ze hřbitova na Kravičky. Krátký, veď se to. No, bejč si. Protože to je tím, jak chodí z kopce. Víš, jak chodí z kopce. To je bejček, člověče. Je, no. To je jalovička. To je tím, jak chodí z kopce, víš. Máš sražený. A když jsou na hodně velkých kopcích, tak vždycky mají... To je březí. Mají ty nohy nějaký, ty přední nějaký silný. Víš, záleží, na kterou stranu chodí, víš. A pak jsou ještě krávy, které mají pravou stranu třeba, protože chodí po svahu. No jo, je to on, člověče. Ty znáš? Ten pašoval lidi. Jestli se dá někdy o hřbitovu říct, že je na kouzelném místě. Je to možná bizardní, ale tady ten kostel je opravdu na kouzelném místě. Krásná příroda okolo. Kravičky z pastvy. Já to točím z ruky, protože nemám stativ žádný. Tady to, toho zíku. No tady drsnej kraj, tak se tady asi nedožívali. Takovýho věku. A kde máš lichu, tak já tam je jako první se to dělá. Tady býval kostelík, já už jsem to někde tady točil, ale protože už je to pár let, tak si to ještě ožiju. Ne, jako fakt, když řekneš hřbitov, tak ponurý nebo to, ale tady to je padají. A co to tam je? Žaludy nebo něco, prostě větřík a v noci je to ještě dvakrát tak slyšet. Tady dokonce někdo dokonce asi kempoval. Jako, mě by se to takový líbilo tábořit, ale to takový trošičku ne, úcta k těm, na kterým nevím, no. Už o tom nic nevím. Tady je ohniště, tady někdo kempoval. Krásná příroda bez lidí. Protože proč? Protože se nevedu v žádný silnice moc teda. Tady je bývalý kostel, náklady na pleši, pleš v českým lese. Kdyby někdo chtěl vědět přesně, kde to je. My už doma několik let prostě nepreferujeme nebo nejíme vůbec hovězí, protože
Že vidíček, tady ty bejčky a lvečky malý, tak jako to jsou děcka vlastně takový. Vůbec mám rád bezbranný tvor, jako jsou starý lidi, malí děti a zvířata. Všechny zvířata, protože proti člověku nemá žádný zvíře šanci dneska už. Veď, prdělko. Tak, Lote, mi to pověz. Teďka zakryjte dětem uši, protože bude sprostý slovo, protože na moji otázku, kterou většinou se ptám, jestli ta sklenice z poloviny prázdná nebo z poloviny plná, tak tady Radek odpověděl, já bych řekl, že tam hovno. A měl pravdu. Já alkoholik jsem zůstal u piva. Chlapci si dali sladký. Já mám sladký život. Tak piju pivo. Natočíme jídlo a dáme to na Facebook. Nevím, jestli bude slyšet, to je hrozný vítr. Tady jsem vojančil v roce 75. To je můj sklad. Tam za těma stonama, tam byly finský domky, takový dva, tak v jednom jsem měl drobnější sklad, tady v tom jsem měl větší věci a pak okolo byly stavěměny. 75. Když jsem tu byl na vojně, když se stavěla věž na Pleši. Točil jsem to loni, když jsem měl tu arytmii. Takže tady byla PSAcká rota. Tady v tom domku byly kanceláře. Jo. Tady to byl celý PSAk. Tady byly kanceláře od té firmy, která to tu stavila. I armádní. Já už nevím, co to bylo. Jsem pochytil lásku k českému lesu a zůstala mi dodnes. Tady bordel už lidí zase. Doupě. Ještě by tu našli mojí DNA někdo. Jsem tu potil krev. Aby bylo všechno v pořádku. Tady zhledna na Pleši, na zvonu. No, je to zvon. Tam vzadu přimdá a pohled do krajiny krásný. A to, že to je jako přes 700 metrů nad mořem, tak je to docela velký výhled. Takže jsem zvědav, jestli zatroubej večer. Já se směju, ne tomu, co říkáte, tady těm tvům cihlám. To je správně dále sácký sedadlo. Ty cihly. No to jo, to je super. No to jo. Tak když se na to dojí ty polštářky, tak možná zase se snadno propálíš, viď? Škoda, že mi ta kamera nevezme ty hvězdy a to všechno. Budu dávat jako palové, pak budu to. To by se sjelo, udělat spodek budu dělat a... Takže ta
zvykli. Ach jo. Tam pěkně všechno schozí. Některé texty se prostě musí vymačkat, vypípnout. Já to nemůžu pípat, tak to musím vypnout. Ty cihly mě tam iritujou. Ty cihly. To zase nějaký divák mi napíše, že jsem houby zálesák. Tak tam řekni, že to, že se to tu opravovalo a že to tu nechali ty zednici. Zednici. Opravovali ohniště. Zednici to byli Ukrajinci. No. Zase to musím vypnout. No. Jmenovat GDPR. Řekni zahraniční dělníci, to stačí. No, mě ale stačí, když jsem si kupoval ty křupací párky. Jak jsem mi řekl, prosím vás, nějaký párky, aby křupal, jako si pamatuju, když jsem byl dítě, že jo, já vám tady mám takový jedny, no, tak mi dala igelit, ten křupal. Ale chlupem, no, já jsem si udělal první pouzdro, no už protože jsem si nechal udělat pouzdro od nějakého profíka a bylo blbě rozměrový, tak jsem ho namočil, vytvaroval jsem ho podle nože a nenapadlo mi nic lepšího, než ho strčit do mikrovlnky, do skromky. Hele, to bylo, to neby nebylo na tu rybičku z toho mikrovlnku. Říkáte, jak mi někdy stali právě ten svět. No, a také jsem začal dělat pouzdra. To musel být volněný, jo. Já jsem se naštval a řekl, ještě chvíli počkám, až to dohoří tady ten ohýnek, protože ještě to bude chvilku trvat a zalehnu, mám tady hamaku připravenou a uvědomil si, že vlastně taková ta doba, kdy jsem sem jezdil nebo tady vůbec do Českého lesa, že jsem si někde prostě v klidu na té hamaku nebo nějaký přístřešek a přenocoval jsem, takže začíná pomalu ustupovat, protože těch lovců, střelců, nebo jak tomu já říkám, je čím dál tím víc a jak jsem si tak zjišťoval i u právníků, tak prakticky jsou pod ochranou, no. Tak vám to mám říct. Si někdo stěžuje, že třeba mají nějaký posed postavený divně, když to řeknu také slušně a jiný věci, tak se dozvíte, že vlastně to je v pořádku to v tom státě. Takže nebudu to dál rozebírat. Asi to tak má být. Ale jako já zase můžu posuzovat za svůj život, že se to mění a nevím, jestli to je k lepšímu. No. My normálně lidi nepotřebujeme někde nábořit v lese nebo někde u lesa, nebo to je zakázaný, nebo zakázaný přenocování na jednu noc bez přístřešku a tak dále. To už se o tom bavili jsme stokrát, není zakázaný, ale může být riskantní, jo, takže takhle to chci říct. Ještě chci říct, že jediný plus tady z toho, nebo ne jediný, ale velký plus tady z toho ponocování venku je to, že tady v přírodě, kde nejsou světla umělý nebo tak, tak je strašně krásně vidět, jsou vidět hvězdy, jo, celá hvězdná obloha, to v městě prostě není, tady je ticho, klid, občasově je větřík, tma, no, není měsíc žádný, takže jsou nádherně vidět hvězdy, všechny jsou hvězdy, které znám, je ty, co neznám, a Mléčná dráha, kam jednou půjdu dělat v hýbkáře, až budu na onom světě, a tak všechno okolo. No, ta kamera to nevezme, bohužel, ten to hvězdy nebe, ale no, já si to vždycky zapisuju v sobě, a to je pro mě důležitý. Nejde nic, je ani světla. Světla, která myšla jako
jeleni ani nezavrzali. Dálce to byl jeden, ale hrozně daleko. Teplota 5 stupňů nebo 6, ale díky tomu větru poměrně dost silnýmu je poměrně daleko míň. A těsně nad nulou pocitově bych řekl. Možná ještě horší, jako žádná vůbec rosa nebyla dneska, takže nevím. Je to zajímavý, že před týdnem to tady bylo mokrý totálně všechno. No, takhle jsem se tady vybatul, protože se jdu podívat na kolegy. Já jsem spolkl mezi stromama tady. No, sluníčko vychází. A chlapci ještě spí. Se na ně jdu podívat, jak to vypadá s nima. Odfukuju. Ještě si půjdu dělat čaj, protože je docela zima, nebo zima, no. Prostě si jdu dělat čaj. Vyvětrám spacák a zbalím. A ještě máme před sebou dneska. Polezeme na Herštejn se podívat. Včera jsme se dozvěděli, že tam má být nějaký slavnostní otevření. Doufám, že tam nebudou davy nějaký jako při slavnosti otevření, to bývá, ale uvidíme, pojedeme dřív radši. No. To vykukuje tamhle. To je naše horská parodie. No. Ale ostrý taky vždycky. Já vidím, ano. Ale zkouknu, než sem přijdu postou. Čvihovem. Řeben. Řeben, jezerní hora. Je vidět tam Ostrý a Javor. Ten, že to je Rockland, tyhle. Ale to, no, to by mohl být, ale podle tvaru. No a jo, no, mohl by být, ale nepojede Javor. Tady je Javor, no. Javor je takový to. No to jo, tam je ta kopule, no, to tady je možná vidět. To myslím, že vidět, ale... To byl na Čechovem, víc pravdu. To ne, no. A tam ty dva velký kopce, nevím. Neostrý. Neostrý. Tam to Ostrý, tak tam to by mohl být Javor. Určitě. Vedle něj. Není nic vidět. Jezerní hora. Jezerní hora, no. Tady máš Javor napsané, kde ho vidíš? Tady. No dobře, ale kde? Takový ten trošku pločku jako nahoře. To bude Javor. No to jo, ale kde je ten Rockland? Měl to být napsané. Velký Rockland, tyhle. Ten má nějaký výrazný dvoj vrchol takovej. To je Ostrý, ale to je jasný. No, ten je Javor, no, než to přiblížím, tak tam je malý velký Javor.
možná, že je vidět, když je vidět dál, víš, ale zase to ztrácí. Mm. To je Radek tady. Velký Radek. Takový čepicí. Šumava, Šumava. Šumava. To já se koukal na mapu, jo. Jako co to tady je za kopce. To je, tam půjdeme okolo, to je nad tím. My půjdeme dolů, z toho sedla na... na mohý. Uprk dolů před davem lidí. Pepa zjistil, co? Co jsi zjistil? Asi to nestihneme, druhu.